Dobrý den, vážení přátelé, děkuji za slovo. Dovolte, abych se představil. Jmenuji se Aleš Kýj a zastupuji tady společnost Instar IT z Ostrava jakožto výrobce produktu. Dnešním mým úkolem je vám představit tři, nebo projít s vámi tři prezentace od oblasti nasazení systému až po novinky, které nás vlastně čekají, nebo vás jako uživatelé systému čekají. Pojďme tedy k první části. První prezentace se zabývá možnostmi nasazení systému takového toho standardního, to znamená tam, kde ho jistě všichni znáte. Je to kombinovaná výroba energií obecně, nejenom elektřiny, ale tepla, i třeba chladu a podobně. Nachází se v distribučních a obchodních energetických společnostech, využívají průmyslový sektor, nevýrobní sféra a podobně. V posledních několika letech se systém taky implementuje v oblastech, které možná někdo nečeká. Je to oblast elektromobility, řízení, osvětlení, ať už veřejného nebo vnitřního, a také věci týkající se centrálních energetických dispečinků a neposlední řadě oblasti Smart City a Smart Grids. Když bychom měli jemně pohovořit o oblasti zelených pohonů, tak je to podpora kompletní infrastruktury pro nabíjecí stanice. Je teda jedno, jestli se nabíjejí elektřinou automobily, případně elektrokola. A dále správa a podpora systému v oblasti povolování a řízení vlastních dobíjecích stanic, jejich vybilancování, správa uživatelských účtů, až vlastně po business inteligenci daného procesu. Co se týká systému řízení osvětlení, pokud jde o řízení osvětlení veřejných a areálových, jde o samostatný řídící systém, který má vlastně za úkol řídit a monitorovat osvětlovací soustavy. A jejího cílem nebo základním cílem je vlastně efektivní regulace a maximalizace úspor nákladů za dané osvětlení. Daný systém se využívá jak pro veřejné osvětlení v městech, vesnicích a podobně, tak i v průmyslových areálech. Technologie využívá ve velké škále technologii internetu chytrých věcí a celý systém, tak jak je vlastně samotný Energis, je postaven na škálování. Co se týká systému řízení osvětlených budov a v průmyslu, jsou to klasické administrativní budovy, průmyslové výrobní haly, sklady a podobně. A systém řízení vlastně pracuje s těmi nejvýznamnějšími a nepoužitelnějšími regulačními parametry pro tyto prostředí, to znamená regulace s příspěvkem denního osvětlení, zónové regulace, časové plány, pohybová čidla a samozřejmě samozřejmostí je ruční ovládání. Celá škála implementací se používá v oblasti energetických dispečinků, to znamená využívá se Energis až už jako samostatná entita nebo součást stávající implementace jako energetický dispečink. Jehož hlavním úkolem je vlastně obsluhovat ty standardní procesy, to znamená sledovat technologie těch nejdůležitějších nebo důležitých výrobních strojů, zařízení, jejich stavy, spotřeby a podobně, upozorňovat obsluhy na nějaké problémové záležitosti, umožnit dálkovou parametrizaci vybraných technologií pomocí třeba časových plánů, nastavování časových teplotních křivek, řízení vlastně toho vlastního osvětlení. Tyto technologie samozřejmě v dnešní době paradoxně podporují i práci z domova. Pak je to taková ta kontrola nákupu, odběrových diagramů, rezervovaných kapacit, kontrola vlastních distribučních sítí. No a v neposlední řadě je to i obsluha a podpora sledování pracovních podmínek, znamená jejich kontrola, například sledování teplotního a pitného režimu. Facility management a vlastní budovy, ať už administrativní nebo ubytovací a podobně, je samostatná kapitola, to znamená systémy energetického dispečinku nebo dozorového dispečinku pro vlastní budovy od oblastí vytápění přes vnitřní chlazení, rekuperace a tak dále, fotovoltaické elektrárny, standardní energetický management, ale i takové věci, jako je řízení parkování a vlastní informace o životním prostředí a poskytování těchto informací vlastně daným uživatelům.
pomalu teda zabruslujeme do projektu SMART, kdy realizujeme nebo řešení Energisu se používá v projektech Smart City a Smart Grids. Využívá se flexibility zákaznicky škalovatelného prostředí a ty realizace se nacházejí a mohou se nacházet od malých obcí po velká města, ale taky pro poskytovatele služeb, ať jsou to nákupní centra, obytné či kancelářské komplexy, ale taky třeba autobusová, vlaková nádraží a podobně. A celé ty projekty vlastně využívají vlastní technologii internetu, chytrých věcí. Abych to trošku více přiblížil, existují různé smart moduly, tady je nějaký základní výčet, to znamená od základního energetického managementu přes monitoring životního prostředí, kde si můžete představit buď to chytré v uvozovkách meteostanice, které vám poskytují komplex informací, přes základní technická data, teplota, tlak a podobně, řízení, osvětlení, ať už vevnitř, venku a podobně, parkování od základních parkovacího systému typu obsazeno nebo volno, nebo naopak předplaceného parkování, využití nabíjecích stanic, o kterých už jsme se vlastně zmínili. Novým trendem v posledních letech je využití srážkových vod, to znamená využití toho, co nám v úzovkách zdarma padá zhora, abychom to co nejefektivněji využili. Pak je to samozřejmě zelená energie, všechno, co se skrývá za fotovoltaikou, bateriovými úložištěmi, virtuálními zelenými elektrárnami. A samozřejmě všechna ta data se nějakým způsobem publikují, to znamená, dávají se do veřejného prostoru, ať už na stránky nebo na nějaké portály obcí, středisek a podobně, nebo na nějaké panely v rámci dané lokality. Protože dnešní doba je mobilní, tak my jako výrobce systému vyvíjíme a dáváme k dispozici zákazníkům i mobilní aplikace. Jedna z mobilních aplikací se jmenuje Smart Enodečty, vlastně pomáhá v ručních odečtech energií nebo energetických veličin, kdy umožňuje načíst si předchozí pochůzky, stavy, provést pochůzku, využívá možnosti QR kódu, kdy v podstatě je možná identifikace toho vlastního měřidla a tím, co nejmenší zamezení nějaké chyby, která může nastat. Jedna z nových aplikací se jmenuje Brilliantní šéf. Je to aplikace mobilní, která je zaměřená na management nebo na lidi, kteří potřebují sledovat nějaké vybrané parametry. Vybere se primárně nějakých 7 klíčových parametrů a ty lze sledovat od denní po měsíc přes měsíční poroční úroveň a vlastně provádět aktuální rychlé vyhodnocení. Brilliantová proto, že čím krásnější brilliant, tím máte lepší úspěchy a máte proces plně pod kontrolou. Pak vyvíjíme a dáváme k dispozici zákazníkům takové pracovní mobilní aplikace, toto je konkrétně třeba mobilní aplikace při využití internetu chytrých věcí, konkrétně třeba LoRa, to znamená identifikace kvality signálu při obsazování a hledání měření. Pak vyvíjíme aplikace na míru, nebo dodáváme našim zákazníkům mobilní aplikace na míru. Tady je jenom jedna ukázka jednoho našeho zákazníka, který vlastně potřeboval vědět a mít přehled o své výrobně energii, to znamená teplárně, do kapsy, aby věděl, co se momentálně kde děje. Několikrát jsem tam zmiňoval technologie internetu chytrých věcí. Primárně z těch technologií se nejvíc soustředíme na technologii LoRa, LoRaWAN. To bylo především z toho důvodu, že tato technologie jako jediná umožňuje privátní cloudové řešení a zároveň i řešení národního operátora. Je to jenom otázka kritérií, které se nastaví bezpečnosti provozních nákladů. Máme s tím poměrně bohaté zkušenosti za posledních 5 let, ať už v průmyslových areálech, v obytných budovách, v zastavěných komplexech a podobně. Využíváme standardně tuto technologii na vyčítání spotřeb klasických měřidel energií od elektroměrů vlastně po chlad a podobně. Používáme i chytré měření, to znamená třeba měření plynu, přepočítávače a podobně.
Za tu dobu jsme načerpali zkušenosti, kde vlastně využít tuto technologii. I tato technologie má samozřejmě svá omezení a v případě potřeby jsme vám k dispozici pro konzultaci, pro měření my a naši partneři, kteří vám dokážou kvalitně vlastně poskytnout informace a nasadit tuto technologii. Tady je jenom další ukázka detailů, že není to jenom o energiích, je to informace třeba i o bezpečnosti, informace o tom, co se kde mi v té fabrice děje a podobně. Tím bych ukončil první část té mé etapovitého povídání a za chvilku bych se vrátil s další přednáškou. We'll be right back.